Dnes vstáváme v bruslích s kapitánem kladenských rytířů, já tady mám hosta, a s ním spolu začíná nejenom dnešní vysílání Rádia Relax, ale taky nová hokejová sezóna rytířů. Je to velký návrat a hokejová událost. Přestup Jiřího Burgera do týmu rytířů Kladno, vyhlášený technik a kanonýr, zakotvil v mateřském klubu po dlouhých 16 letech strávených ve Vítkovicích a kladenské mužstvo povede do sezóny jako kapitán. Za Kladno mimochodem si hrál, teď jsme se o tom bavili, 1994 až 2000. A za Kladno Jirka odehrál 215 ligových zápasů a dal 56 gólů. Přeju ti dobré ráno, vítám na Relaxu. Dobré ráno. 56 gólů bylo za Kladno, 334 branek celkově za tvoje působení v extralize. Jak myslíš, že budeš rozšiřovat ta čísla? No tak já doufám, že tam nějaký ty góly a body přibývat budou, ale co bude nejdůležitější, aby přibývaly body mužstvu v tabulce. Přijel jsi z Vítkovic do Kladna, co se za ta léta z tvého pohledu, co jsi tady nebyl, v Kladně nejvíc změnilo? Když budu brát ty hokejové věci, tak asi největší změna, co pro mě je, tak je to úzké kluziště, protože byl jsem 15 let na jednom místě ve Vítkovicích, kde to hřiště je extrémně široký a tady to před pár lety hodně zúžili, takže to se pro mě asi změnilo úplně nejvíc. Jinak kabina, to tak nějak zůstalo stejný. Jak to tady máš s bydlením? Na dlouhou dobu si zakotvil v Ostravě, teď si zpátky na Kladně. Posadíš se natrvalo? Určitě se usadím natrvalo, já jsem se tady narodil a hokejově jsem tady vyrost, takže jsem se domů hodně těšil. A já jsem tady všechny roky bydlení měl, takže můj návrat na Kladno je natrvalo. Takže Jirka Burger se vrátil domů. Dnes si po ránu dáváme burger s Jirkou Burgerem. Jirko, co snídáš, je nejčastěji ty. Jirka Burger, hokejista, kapitán rytířů Kladno, kteří dneska začínají utkáním od 18 hodin novou sezonu. No tak nejvíc snídám to, co mi připraví manželka, takže někdy je to ovesná kaše, někdy to jsou nějaký jogurt, a různě jakýhle věci, ovoce a to. Jo, ale koukám na tebe, že burgery asi ne. Ne, ty si dávám k obědu nebo k večeři. V kolik obvykle začíná tvůj den? Kolik vstáváš? Vstávám mezi 7:30, 8:00, podle toho, kdy máme trénink, nasnídám se a jedu víceméně na zimák. No a dneska prostě takhle vstával před 6 hodinou. Je dobrý se podle tebe z pohledu špičkového sportovce hokejisty pořádně nasnídat takovou tu anglickou snídaní? Tak já si myslím, že každý to má individuální, komu co vyhovuje. Někdo si může dát půl hodiny před tréninkem slaninu s vajíčkama, někdo to snáší hůř, takže to je hodně individuální tady to. A ty máš nejradši? Jaký jídlo máš nejradši? Já teda tu slaninu s vajíčkama před tréninkem to moc dobře nesnáším, takže já spíš takovou tu lehčí. To by se mohlo stát, že nastoupí tým bez kapitána. Dalo by se to tak říct. Ráno je třeba se pořádně protáhnout. Dnešní ranní relaxační rozcvičku vede kladenský hokejista Jirka Burger, takže můžeme začít, nádech, výdech. Co dál? Bychom dali na rozcvičku. Tak cvičit budeme, prosím vás, až později. Jsem tě zaskočil tohleto otázkou. To jo, co dáváte na hokej, na rozcvičku? Sejdeme se v kabině, je sraz. Po nějakých 15 minutách je rozcvička na suchu, nějaký překážky, běhají se jakový ty žebříky, na schody se chodí a potom se oblíkneme a jdeme na led. Takže zdravíme všechny kominíky, kteří a taky tesaře, kteří máte žebříky, můžete si dát hokejovou rozcvičku. V přípravě si nastupoval v Lajně s dalšími veleskušenými navrátilci Petrem Tonem a Petrem Tenkrátem. Jak vám to klapalo? Škarohlíci totiž sčítají váš věk a dohromady dáte 120 let, což je hokejový unikát. Takže ta rozcvička musí být další, nebo je nějak cítit ten věk? Samozřejmě, že je cítit. Potřebujeme tu rozcvičku trošičku delší a jak nám to klapalo, tak odehráli jsme horší zápasy, kde nám to moc nešlo. Některý zápas byl lepší, ale já tu přípravu ji nechci jako bohu jak hodnotit, protože ta psychika těch jednotlivých hráčů je úplně potom jiná než v těch mistrákách, takže dneska začínáme a uvidíme, jak to bude klapat v těch mistrovských zápasech. Před pár dny začala škola, dnes začíná liga hokejová, první hokejová liga, do které vstupuje domácím utkáním od 18 hodin tým kladenských rytířů. My tady máme kapitána týmu Jirku Burgera. Jirko, chodil jsi rád do školy? Nebo jsi chodil za školu? Chodil jsem rád do školy na tělocvik a na takovýhle předměty, jako je matika,
čeština, tak ty jsem úplně nemiloval. No a byl jsi někdy za školu. Neposlouchejte teďka školáci. Párkrát se to možná stalo. Ale to bylo kvůli hokeji, to nebylo kvůli ničemu jinému. Přesně tak, přesně tak. A ty máš doma někoho školou povinného? Mám dva kluky, 12 let a menší mu bude v říjnu 9. A ti chodí na kterou školu? Na pátou. Pátá ze Šokladno. Zdravíme, pátou ze Šokladno. V neděli jste si mohli osahat rytíře Kladno na Dnech města Kladna. Měli tam autogramiádu celého týmu, na kterou zavítalo spousta fanoušků tam byla. Potěšilo tě, jak velký je o rytíře před začátkem ligy zájem? Určitě potěšilo, já jsem byl hrozně překvapený, kolik lidí přišlo a myslím si, že to byla hodně dobrá akce. Dnes je 7. září a sedmička je pro mnohé šťastné číslo. Jaké číslo má oblíbené náš středeční ranní host, hokejista, kapitán rytířů Kladno Jirka Burger? Tak to vám řekne teď. Já vím, že jsi jezdil za Kladno s číslem 85. A to je i moje oblíbené číslo. A s tím hraješ i teď? S tím hraju. S tím nastoupíš dneska od 18 hodin, celou kariéru. Proč jsi ho vybral, nebo jak jsi ho dostal na dres? Když jsme byli v nějakým mladším starším dorostu, tak to mohly být čísla jenom do 30, ale v Americe Tam už se hrálo v grécky 99, Lemie 66, takže tady po těch hráči jsme se chtěli tak trošku opičit a když se to povolilo i tady ty vyšší čísla, tak mě to vlastně tak nějak napadlo podle datumu narozený 8.5., tak proto asi ta 85. Máš nějaký talisman, nějaký rituál před vjezdem na led? Ne, to nemám. A tým rytířů Kladno, dneska půjdete na led proti Benátkám v 18 hodin. Kdo je největší hecíř teď v současné době mezi rytíři Kladno? A já myslím, že je Růža. David Růžička. Mm-hmm. No jo, to je hecíř, no. Takže zdravíme Davida a přijdeme se na to všechno podívat dnes v 18 hodin na kladenský zimní stadion. Já přeju dobré ráno nejenom vám posluchačům, ale i tady našemu hostovi, kapitánovi rytířů Kladno, Jirkovi Burgrovi. Díky za pozvání a těším se na nás večer, až nám budete fandit.